Já jsem přibrzdila v Praze a potkala jsem se tady s Jirkou Adamem, u kterého vždycky mám problém si uvědomit, jestli je Jirka nebo Adam. Tak Jirka nebo Adam? Obojí, Mončo. Dobrý den. Tak dobře, takže když se spletu a občas ti řeknu Jirko a občas Adame, tak to nebudeš brát tak, jako ti někdy říkám křesním a někdy příjmením. Ne, tak se nespleteš, protože já tyhle ty svoje dvě jména beru jako svoje dvě jména, takže jako poslední dobou se představuji jako Adam. Jelikož i to, jak se prezentuju vlastně a to, co dělám, jako se jmenuje Adamovy bubny, takže... No, takže jsi takže Adam. Ano, Adam prostě je moje jméno, současné jméno, ano, děkuji. Začneme od Adama. My se známe nějaký rok a já jsem tě poznala jako skvělého muzikoterapeuta. Musím říct, pro mě jsi byl muzikoterapeut, protože tak nádherně si s tobou zabubnovat, to jsem dlouho nezažila. Ale pak jsem se dočetla na tvých stránkách, že jsi taky lektor jogy smíchu. Je to tak? Ano, je to tak taky. Jsem lektorem jogy smíchu, sice to teď nejede zrovna úplně aktivně tohle z toho, ale takhle, já tomu nemám říkat yoga smíchu, jo, mezi náma, protože já jsem vyvinul jako svoje vlastní postupy a ono se to těm, jako, kteří tvoří jako oficiální jogu smíchu, moc nelíbí, takže pokud někde najdete Adamovo chechtání teď, tak to Ježiš, jsem já. To je krásný, takže... Jo, ale ano, je to v plánu do budoucna tohle z toho. Mm-hmm. Určitě jako nějaký lekce někdy budou, jo, teď to jako je uspaný, ale jako fungovat to bude, takže já už se na to strašně těším, protože to bude fakt randa. Jako chechtání do budoucna, ale co teď děláš hlavně a proč tady vlastně to natáčíme, je, že ty už si říkal Adamovo bubnování. Adamovy bubny. Adamovy bubny, jo, tam to je chechtání Adamovy bubny. Adamovy bubny mě najdeš jako na webu, na Facebooku, na Instagramu a takhle tady pod tím názvem už funguji přes 10 let tady v Čechách. To jsi začal hrozně brzo. Já nechci odhadovat, kolik ale je. Já klamu tělem, jo? Aha, protože dobře. Jako ono to bubnování jako má svoje jako veliký přínosy. Jako omlazující. Je. Hele, jako takhle, jo? A to neříkám proto, abych se tady snažil jako nějak jako to prodat, ale opravdu mám zkušenost, když už jsme teda u toho, že tam, kde já se jezdím jako školit a učit to, co dělám, já jsem takzvaný facilitátor, jo, to pak když tak vysvětlím to slovo, tak tam se sjíždí třeba jako 50 lidí na tom školení, jo, a všichni ty lidi v průměru vypadají tak o 10 až 15 let mladší, než ve skutečnosti jsou. Já bych tomu věděla u toho smíchu, ale u toho bubnování. Ten smích taky, ten určitě rozhodně funguje taky, ten neskutečně ozdravná věc. Nicméně prostě společný spoluhraní a věnování se jako vytváření společného rytmu a hudby, rytmizování. Tam ty se sama zažila, jo, takže no, víš, co se tam prožívala, když prostě v tom společném kruhu se prostě jako do toho dá, to, co do toho dáš, to z toho dostaneš, jo, takže opravdu prostě člověk, když se věnuje těmhle těm věcem, které jsou nám nějakým způsobem přirozený pro naše tělo, prostě vím si, že všichni indiáni a všichni domorodci a tak podobně a vůbec všechny kultury, které žili nějakým jako přírodnějším způsobem jako v souladu s tou planetou, jak to tady tak nějak funguje. Tak vlastně tohle jsou nám věci přirozené, jako například tanec třeba. No, jako dneska je velmi oblíbený aesthetic dance, kde si lidi prostě tančí naprosto volně, jako podle nechají tělo prostě a dělá, co chce, jenom jako v tom rytmu v té hudbě. A tohle je principiálně to stejný. Jo. Prostě když necháme svoje tělo se oddat s tímhle tím společným vlnám, tak prostě tomu tělu je dobře a to funguje jako ano, to tělo jako stárne pomaleji a je šťastný. To je krásná myšlenka, protože to mně vůbec nedošlo, ale je pravda, že tenkrát, když jsme s tebou bubnovali, tak mně se tam líbily dvě věci. Za prvý se mi líbilo, jak dokážeš ty lidi dostat úplně do takého flow, jo. A ještě navíc tomu pořád dodáváš takovou jako šťávu svým úsměvem, s tím, co děláš a jak to umíš. A proto jsem tě trošku přemluvila, ale trošku si chtěl sám, že bys přijel bubnovat i k nám do Českých Budějovic. Je to tak? Je to tak, ano. Tohle jsme tam spolu upekli trochu, to je pravda. Protože takhle, já bych chtěl reagovat na to, co jsi řekla. Jo, já můžu pracovat jenom s tím, co mi lidi dají k dispozici. Jo. A je pravda, že když jsme se potkali my, tak vy jste mi toho dali k dispozici hodně. A to, co tam zažíváte, to je jenom ve vás, co já jako vezmu a vrátím vám to zpátky, jo, a skrze mě prostě takhle jako... Ty tu energii to, prostě jenom protočíš mezi námi. Přesně tak, jo, prostě já nemůžu z vás dostat něco, co ve vás není, jo, ale naopak jako mojí prací je to z vás dostat to, co ve vás je. A co si mnozí lidi jako myslí, že v nich není, ale jako já vím, že v nich je a můžou používat tyhle věci. Teď se můžu zeptat úplně cíleně, opravdu může bubnovat každý, i ten, komu třeba říkali, ty nemáš absolutně smysl pro rytmus a tak? Ještě něco povím, jo. Já jsem před asi
deseti lety, nebo nějak jako ještě předtím, to bylo tak 5 let zpátky, jsem našel svoji zprávu z pedagogicko-psychologické poradny, kdy jsem byl malý kluk, jo. A to bylo v době, kdy už jsem se stal jako takovým jako poloprofesionálním bubeníkem. A v té zprávě stálo, že mám problémy zopakovat nějaký jako jednoduchý rytmus a problémy jako s tím rytmem a soustředěním. Takže jako naštěstí, že jsem to přečetl až ve chvíli, kdy už jsem byl bubeníkem. Jo, jinak by tě to zabrzdilo. Takže jako, myslím, že tohle už samo o sobě může stačit jako důkaz k tomu, že opravdu jako bubnovat může každý. A to, co je ale jako důležitý, a o tom vlastně o tom je i moje práce, je to, že změnit jakýsi jako pohled na hraní, na nějaký rytmický nástroj, že to není jenom výsadou hudebníků a bubeníků, ale to, aby si člověk zahrál pro svou radost, byl součástí nějaký hrající skupiny, jo, to není o nějakém vystoupení, o ničem něco předvést, ale o tom, vlastně je to o vzájemném vztahu mezi těma lidma. Jo? To znamená, s tímhle tím způsobem, s tímhle přístupem se může zahrát opravdu každý. Jo? Každý má v sobě nějakou, alespoň malou ingredienci do té rytmické polívky, kterou se tam může přidat, jo? Kterou může být součástí. A já jsem vlastně jakoby takový ten kuchař, který prostě ví, kterou ingredienci, v jakém poměru a jakým způsobem, v jaký čas ji tam přidat. Takže to je tou mojí prací, to je ten facilitátor, který vlastně jako zprostředkovává každému člověku přístup do toho společného kruhu s těma bubnama a dalšíma těma perkusema, chrastítkama, tamburínama. Prostě jako je to kruh rytmických nástrojů a každý s tím, co má v sobě, nějakým způsobem skrze nějaký nástroj se tam může zapojit. Vždycky úplně každý, od úplně malinkých dětí, který nemluví, až po úplný důchodce. To jsem se chtěla zeptat, jak to máš vlastně pro nás budějících připravený? Budeš to mít rozdělený na nějaké jako části? Protože si nemůžu představit zase na druhou stranu, aby bubnovali úplně všichni, úplně od miminek až pro dospělí, kteří třeba někdy bubnovali dohromady. Tak máš to nějak rozdělený? Na ten způsob, který já jsem právě našel od jednoho takového, od několika učitelů v mém životě, v tomhle stavu, ale jeden z nich z Ameriky, takový pán, no vyprávěl bych vám o něm, ale to přeskočím. Někdy, ano. Tak on se zakládá na principě, kdy opravdu jako je to, tak on tomu říká ten family friendly jako event, jo, to znamená, že opravdu je to, jako můžou se spolu sejít v jednom kruhu od miminek až po důchodce. Nezáleží na profesích, nezáleží na pohlaví, na věku, na čemkoliv. A opravdu, hlavně o tom je ten smysl toho, jo, aby to propojilo lidi, aby to propojilo i generace mezi sebou a tak dále. Čili možný to je. Nicméně, my to máme rozdělený, aby to přece jenom, aby si každý mohl užít jako opravdu to, co chce jako na 100%, tak v Budějcích, můžu říkat v Budějcích? Můžeš říkat, a to je to správně, v Budějcích. Tak to mě těší, děkuji. Takže v Budějcích právě uděláme ten stejný program, ze kterým jsme začali asi před půl roku v Praze. Protože konečně jsme začali po dlouhé době zase dělat bubnování pro veřejnost, jako přímo Adamovy bubny začaly organizovat sami o sobě. Samozřejmě já vám pro ty, kdo nejste z Budějic, dám do článku dolů i odkaz na to bubnování v Praze, abyste neřekli, že vás veme jenom do Budějic, odkud jsem já, ale pozve se vás Jirka i do Prahy. Ono je v plánu, my budeme jezdit jako různě, jako různá města v České republice, jo, ale Budějice jsou vznikly první po Praze teďko. A vlastně vůbec to bubnování s veřejností, jako s lidmi, kteří chtějí, kteří prostě nevidí jak třeba, nebo nemají svůj nástroj, ale chtěli by si něco takového zažít. Přesně pro tyhle ty lidi tady já jsem, to je mým posláním. Takže to je taky důležité, nemusíte mít svůj buben. K tomu se dostanu, jo? Já to hned řeknu právě. A abych teda doodpověděl tu otázku, tak vlastně ten program je celodenní, rozdělený na tři části, kdy dopoledne, tak bude bubnování pro dospělé s dětmi. Takže tam můžou přijít děti jakéhokoliv věku, rodiče jakéhokoliv věku, nebo stříčkové, tetičky, babičky, to už je úplně jedno. Ano, kdokoliv, jako seniori jsou velice vítáni, protože ty mají v sobě ještě, já bych se zase rozpovídal. Ne, ještě, zase dítě. Ale, jasně, mají jako dřív, totiž víš, malinká odbočka, jo. Dřív, když jako se lidi sešli v hospodě kolem toho stolu a teď se tam hrálo nějaký ty nástroje, tak každý si vzal do ruky nějakou tužíci nebo bouchal do stolu nebo něco, každý si nějakým způsobem přidával, jo. Šli si takzvaně zabékat, že jo, ty naši jako babička, dědečkové.
A oni to mají v sobě pořád podle jeho. Ale to je naše přirozenost nás všech, jo. Ono jako dneska už to možná není tak častý. Nicméně tohle, to, co máme všichni v sobě, tak to je to, co já právě tam jako s čím tam pracuju, to je to, co stačí k tomu, aby jsme si všichni mohli zahrát spolu, jo. Nemusí se nikdo ničeho bát, prostě tím způsobem jednoduchým, jakým prostě se tam uděláme nějaký srandovní rytmický cvičení, jo. Tak postupně se zapojíme, postupně se dostaneme do všech možných rytmů a tak podobně. Nevyučuju, prosím vás, žádný rytmy, protože rytmů je nekonečně mnoho a my prostě ty rytmy vyjdou z toho, co tam budeme dělat. Jo. Nějaký, já nevím, jaký, to se vždycky uvidí podle toho, jaká se sejde skupina, vždycky se tvoří něco. Ty se prostě musíš naladit na ty lidi, aby si zjistil, co s nima budeš dělat. Určitě, určitě. A pak se vlastně slaďujeme dohromady, jo. Vlastně, jako všichni na zájem vlastně. No, čili dopolední blok jsou teda dospělí a děti. Pak máme přes den 4-hodinový intenzivní kurz bubnování pro začátečníky, který vzniknul vlastně na žádost jako mnoha lidí. Je to vlastně taková naše, bych řekl, taková trošičku česká nátura, že my když jako něco jdeme dělat, tak máme potřebu to nějak už umět. Ne? Takže přesto, že i bubnování, jak já ho dělám, na něj může přijít kdokoliv bez jediné zkušenosti, když buben nedržel nikdy v ruce. Tak pokud jako chcete, tak můžete si přijít osvojit opravdu jako základy, elementární základy, kde já opravdu jako je to jako školení, zároveň jako teoreticko-praktický, jo, kde si jako jim všechno vysvětluju a vlastně v praxi se to rovnou zkoušíme na těch mých bubnech, tak tam se jako opravdu jako na tom, s tom 4-hodinovém kurzu, tak se dozvíte opravdu všechny elementární základy, jak do toho bouchnout, aby to znělo, jak správně držet tylo, jak správně chytit ten buben, jo, nějaký základy spoluhraní, jak to vlastně, jak se zapojit do rytmu, jo, co je vlastně rytmus vůbec, jak to z čeho se skládá a tak dále. Takže jako zatím musím říct, že máme na tenhle ten kurz velice dobrý reference. A všichni lidi jsou toho šťastní, že opravdu se konečně dozvěděli to, co prostě jako, jo, co jim je k užitku, jo, než aby někam jako chodili na workshop, kde se učí nějaký rytmus, třeba celý víkend, jo, náročný rytmus nějaký. To je taky dobrý, ale jako jsou to zase to trošku jiný způsob workshopu, jo, když se chcete učit kulturně specifický rytmy. Jo. Když to tady já ukazuju, jak principy, jak vlastně to funguje, jo, a pak vy už jste svobodný a můžete to prostě uplatňovat do praxe kdekoliv i na tam těch workshopech třeba. Čili to je náš ten prostřední blok. A pak naše standardní klasické bubnování, anebo anglicky drum circle, jak se tomu říká. Prostě 2-hodinové bubnování pro dospělý, kde může přijít taky opravdu každý, kdo bude předtím na kurzu nebo na bubnování s dětma, tak tam má i nějakou slevičku. Jo, protože ideálně, když už se zúčastníte kurzu, tak potom to všechno převést do praxe na tý 2-hodinovce večer. Jo. Protože tam já už mluvím jako podstatně méně, pokud možná minimálně. A budeš zapojovat zase i perkuse nebo jenom to? Určitě, určitě. To je jedna jako ze specialit. To se mi fakt neuvěřitelně líbilo. Už jsem předtím zažila víc bubnování, ale vždycky to byly jenom bubny. Ale ty jsi mě velice překvapil, jsi dokázal lidi spojit jak perkuse s bubnama. A ještě si nás jako neuvěřitelně dirigoval. Jsem životně nebubnovala po dirigentem. A to jako myslím dirigent v dobrém slova smyslu, protože ono je hrozně těžký jako sladit rytmy, jako nás bylo fakt hodně, třeba 50, jo. A to pro mě bylo úplně wow, tyjo, on to dokáže nás prostě všechny zapojit a tak, aby to znělo. No, tak... Když si myslíš to úvodní bubnování, tak tam nás bylo prosím tě víc než 100. To už si vůbec nepamatuju. Nebo jsem byla si tak v šoku, že jsem to nepočítala. No to je pravda, že na začátku nás... No. Asi 120 nebo tak nějak, tak nějak nás tam mělo být. No. Ale potom v tom menším kruhu už nás bylo tak 50. Každý má svý, jo, jak velký kruh, tak menší kruh. To bych se zase rozpovídala, ale odpovím... ano, perkuse. Totiž, když se sejdou jenom bubny, tak je to asi jako kdyby si malovala jenom tuškou, černá bílá. Dají se vytvořit nádherné věci, je to vlastně takový jako jednoduchý, ale když do toho přidáš perkuse, tak je to jako kdyby si dostala paletu barev a vymalovala ten obraz do barev. On to nádherně doplňuje, to je pravda. Je to prostě, jo, jako bubny jsou průrazný, jo, je to prostě, prostě vybouráš na tom stres a všechno, jo, opravdu. Když to ty perkuse, ty tě potom vezmou zase do toho klidu krásný, jo, ty tam udělají to nádherný pozadí.
A teď, když se to smíchá dohromady, jo, tak je tam všechno. A teď chvíli můžou plynout bubny, chvíli můžou plynout perkuse. Tak já jsem se tak natěšila, jak se teď říká, a úplně jsem se do toho zase dostala. Hmm. Takže teď nejdůležitější, kdy to bude? Kdy to bude? No, kdy to bude? Kdy já, to máme? Já si myslím, že 24. května. 24. května. Ode 25. My jsme se nepodívali předtím, my jsme pustili tohle video. Prosím vás, bude tady veliký nápis. Ano. Je to sobota v Českých Budějovicích a 25. Teď jsem to dopočítala. Já si taky myslím, že je to 25. 25. května. Ne, dubna. Jsem dokonce řekla dubna. Tak jo. My vás zveme 25. května do Českých Budějovic, do mateřského centra MAJ, kde se setkáte s Jirkou Adamem a potkáte tam i mě, protože já si přijdu určitě zabubnovat, uvolnit se. Další den letím na dovolenou, tak to bude úplně nejlepší začátek mý dovolené. To je krásné, to je krásné. Tak jo, tak děkuju. Můžu prosím tě jenom ještě dodatek takový. Ano, ještě právě řekla, jako, že jsem byl takový dirigent, jo, že jsem to dirigoval. To je, děkuju, to je právě jakoby ono a to je ten, já nejsem jako dirigent vyloženě, jo, který by řekla přesně. Já jsem neuměla jinak říct ale, to, ale... No ale to je jako to správě, jo, ale to je ten facilitátor právě, jo, který je v podstatě takový dirigent, ale jeho notama jsou ty lidi, jo, takže já čtu vás a podle toho vlastně jako já diriguju to, kam jdeme, jo, to znamená, že podle toho, kdo se sejde, tak tam to spije, protože já vlastně nikdy nemůžu říct, co se tam odehraje, protože jdeme v přítomnosti prostě podle toho, co se tam tvoří všichni spolu. A ježiš, já se strašně těším. A chtěl bych vám něco ukázat. Jo. Jak jsem říkal, že tam jsou nejenom jako teda ty bubny a perkuse, což je taky jako strašně důležitý, tak opravdu můžete si přinést svůj buben nebo nástroj, pokud máte nějaký oblíbený. Nicméně já se hrozně zakládám na tom, já jsem hrozně poctivěc a perfekcionista a zakládám se na tom, abych měl prostě opravdu dokonale vyladěný a perfektní nástroje. Takže ty tam všechny budou a budou tam prostě profesionální nástroje. A já jsem totiž tady přinesl takový jako... Krásný, na červený. Protože tohle to se jen tak někde nevidí, když se sejdou někde jako bubeníci a tak. Většinou mají džembe, že jo, klasický africký buben. Já to trošku musím naklonit, aby jsme to viděli. Ono se to totiž jako asi skoro nevejde. Nevejde. Já jsem přinesl takovýhle, to je basový buben. Tak zkus. Já se omlouvám tady kolem přísedících, já tady udělám jednu takovou ránu. Třeba to vejde. Krásně zní. Jsem zvědavý, jestli tě tady mikrofon vzal. Já doufám, že jo. Ale takovýhle bubny tam třeba jsou. A jsou tam právě různý druhy bubnů, každý má nějakou jinou roli a tím to nám to dá dohromady něco, co opravdu ten prožitek může podpořit. A, no. Už by byl 25. květen. Tak jo, děkuju moc a já všechny ještě jednou zvu. 25. května do Českých Budějovic. A pokud vám to nevíde do Českých Budějovic, tak Jirka už říkal, hraje v Praze, dokonce na Václavském Václaváku, mám dojem. Na Václavském, jako jsme kousek od Václavského náměstí, jsme našli takový krásný prostor, to najdete určitě na Instagramu i na Facebooku Adamovy bubny, tam jsou vždycky události, každý měsíc, anebo příště zase v Českých Budějovicích, anebo taky někde jinde. Tak jo, takže budeme na různých festivalech a tak. Děkuju. Já taky děkuju. Mějte se.